Vlastně jsem takhle, jsem zvědavý, kolik tady bude bavit. Ať už mám ten čelák, no ten joystick, tak jsem zvědavý, jak to s tím půjde. No, vlastně jsem že můžeme takový zevnitř, vlastně z exteráku. Jinak jako, mám vtipu, jako, že máme těch 60 odběratelů a ne, musím vlastně taky být tomu. Tak co jim se tady to. Takže jedete. Jako tady by, je to tak, že tady musím v letě musel být. To jsou jako dobré poslední hudby, že tady jsou chvíli reparáty. Ale musel být. A když si vezmu, že když ani teda v tom, že už to robí si, tak maximálně je ten větráček, jenom že je to takové to klasické. Tak to jako to bylo. Jak to se to bylo posunulo za těch několik let, tyhle, nevím, kdy to bylo. Tak už jsem docela jakoby rychlo, no. 19 za hodinu. Ono to bude ale tě, tyhle, já si myslím. Takhle, jako já kdyby měl porovnat. Já se s tím furt myslím, jako, že ty kulaty jsou vrátě furt jakoby lepší, jak teda jak na manipulaci, tak jakoby na to listování, že sice jako s těma hrany na téma jedete, ale taky nemůžete jít prostě jen třeba 15. Jo, prostě musíte taky nějakých těch 8, 5. Vždycky ten táta, no to je jezdí rychle. No, rychle, no. Vlastně jedeš, chýlám s tím, jedeš je pomalu, tak s tím jsou na to kulatý. A jako já si myslím, že to je jako že jo, nejhorší, když sám přetrhne ten provázek. Teď už mám pět balíků a to jenom jsou vrať. Tak.
to jde. A teď kdyby jich zastavila, využil bych to, tak bychom jich měl 6. A to dělám dobře. Asi jedna. Já budu vždycky dělat, až to zase skočím, ale tak si udělám čárku. Takže to máme jedno. Tak už jich máme 6. Teďka spadnu, ale. No, 7 balků, to bylo. No, tím se vrátí teda docela dost balků. No. Jo, bylo dobré. Já zmáknu ten balk s tím první souvratě. Dobrý. Tři. Osm balků, to dá ty jo. Já jsem, ještě mi ty dvě souvratě mám hotový. Jo, to je 19. Ale podle mě si myslím, že vrátit by asi úplně nešlo, ale... A to je s tím. Dobré, že to by podle mě nebo neprošlo tohle. To bylo, kdyby se to podle mě trhal. 4. No, to je dobré. To teda hrabovalo. Je to takový to. Je to jedna kočka za druhou. Já jsem udělal 4 baleky, jo, na tuhle jízdu. Už máme 10 baleků. Což bude celkově 18, takže teďka to je celkově 18. Když bude padl jeden, tak to zkučím dolesovat. Já jsem, že budu tak 2. Já jako nebudu to pokaždý dělat přes ten panel, jo, tak jako když takhle počítám to, tak jak to budu dělat přes klávesnici normálně, ale... No. Jo. Nic. Jedna. Jo, dobrý, jo. No, co se to zvedlo? Jedna mi to chodila. Jo. To je 2. Let's go.